Dobrý den, jsme tady v Praze a já mám tady úžasného hosta dneska. Je to velký překvapení a je to Luboš Pelánek, profesionální cyklista, který působil v těch nejprestižnějších a nejlepších italských týmech. Ahoj Luboši. Dobrý den, ahoj. Já jsem moc ráda, že jsme se sešli. To zní jako takový klišé, ale opravdu jsem moc ráda, protože i ta cyklistika jako mě baví nebo je mi taková jako atraktivní. A já se tě chci hned na úvod zeptat, proč cyklistika? Proč třeba si nehrál fotbal? Asi proto, že ten individuální sport mě motivoval a navíc cyklistika, tam je to o tom, že když všechno děláš správně, jak máš výbornou výkonnost, připravíš se, ty do toho kopce prostě vyjedeš a jsi první a je to spravedlivý. Aha. A prostě tam v té chvíli to není moc o štěstí, není to o dalších faktorech, ale je to fakt o tom, že vyhrává ten nejlepší. A já jsem si přečetla s tebou rozhovor ve Forbesu, což teda gratuluju, to je taky jako krásný. A ten je tak lehce hozený i do duchovna, nebo do toho, jak ty přemýšlíš, jaká je tvoje filozofie. A vím, že to není jenom o tom vyhrávat, což tobě se dařilo, ale je to taky o těch karambolech. A tebe tam postihla dvě zranění a dva takové karamboly. Jeden v Mexiku a jeden někde u Monte Carla, vždycky při tréninku. No, a co to s tebou udělalo? Tak určitě mi to dalo hrozně moc lidsky. Změnilo mě to určitě jako člověka, který jsem za to i vděčný. To byl to vzkaz. Vlastně, no, bylo to, když si uvědomíš prostě takový to díky za každé nové ráno. Prostě. Takže radost každého dne z těch malých věcí, které potom dělají tu velkou radost. A si myslím, že to je hrozně důležitý, jako takový ten vzkaz je prostě pro lidi, aby si uvědomovali ty malé věci, které dělají tu velkou radost. Ale samozřejmě není to, že by to nějak odradilo, nebo že Se nezamyslel nad tím, teď už budu jako, půjdu do kláštera, někam do Tibetu, že jo, tam si občas zajezdím na kole, tak to asi ne. Ale ty jsi mi dokonce říkal, že tak jako takový comeback ještě, že bys jako... Tak no, protože vlastně ono, já si myslím, že těma zkušenostma, které jsem zažil, tak jsi podstatně víc mentálně silný, odolný. A třeba zrovna ta cyklistika je o tom, že samozřejmě důležitý jsou nohy, ale rozhoduje hlava. Takže já si myslím, že hlava dělá skoro 60%. A je to fakt při tom závodě, který trvá x hodin, kdy už jsou ve finále všichni opravdu unavení. To prostě není o tom, že přijdeš na trávník, kopneš do bolu a než a vystřídat, že jo, třeba ještě někdo, kdo by tě vystřídal, že jo? No jasně. Takže tam je prostě to o tom, že fakt ta mentální síla je hrozně důležitá. A jako já fyzicky cítím super, cítím se prostě tak jako, když jsem byl 25. A mentálně jsem silnější, než jsem byl. Takže proto... Tak to je ideální výbava. To je. A ještě, ty jsi tam řekl krásně, že máš ty vizualizace. Že to ti pomáhá, takže no, například, když jsi unavený v tom závodě, a to mi imponovalo hodně, že si představil, jak prostě do cíle jíždíš a objímáš partnerku. No určitě, no. Jsou ty věci, které ti dávají právě tu energii, že ty chvíli nepřemýšlíš nad tím, že hlava vysílá impuls pro nohy. A když hlava vyšle impuls, jsi unavený, tak končíš. No, tak skončíš. Nebo koukáš na ty tachometry. To byla jedna z první věcí, co jsem udělal, když jsem přišel do Itálie, že jsem si sundal komputer. Takže když jedeš do kopce a vidíš, že jdeš touhle rychlostí, tak to hlava nebe. Tak si, jasně, to, přesně prostě, tak. Ale zatím, co prostě, když máš tu mentální prostě vizualizaci a vidíš, že jsi vlastně v tom cíli, tak v té chvíli prostě ty jdeš dvojnásobně. To já vím, že když Katko Neumannová vyhrála vlastně olympiádu, tak vlastně v cíli ani čekala dcera. Ano, já si to pamatuju. A prostě tam byl právě krásný ten moment, kdy ona potom sama říkala, že vlastně přepla, to udělala i jak ona běžela, že ty poslední 2 kilometry prostě dělá úplně jinak. No, a to jsou ty věci, které, když jsi schopná v téhle chvíli, on to vypadá takhle jednodušší, se o tom bavíme, jasně, ale je to prostě spousta to práce přijde, jasně, se to trénovat, ale je to to důležité. A to je potom i v biznisu, v čemkoliv, když, když ten cíl si vždycky nějak představuješ, tak a bude tam ještě určitě i co do toho tělíčka dáváš. To znamená strava, nějaký pitný režimy, jo, ať v tréninku nebo před závodem. Máš nějaké rituál? Vždycky říkám, že to je důležité, že to je vlastně, že to tělo může brát jako auto, že tam potřeba ten správný benzín, aby to tělo jel. No a když máš špičkový benzín, tak máš špičkový auto a máš výkon. A co je tvůj teďka tvým špičkovým benzínem? Co je takový, co preferuješ?
Třeba v jídle, řekni mi jídlo. Tak já jsem tak si, já jsem si, na, jsem si navyknul právě na tu italskou stravu, ale je to spíš postavené na bílkovinách, ryby, hodně ovoce, zelenina, takový ty postupně uvolňující se cukry. Takže si alkohol, tak jako vínečko, ne, v Itálii? občas, no, ale spíš jako takový zvýšel relax. Ty působíš jako takový klid, já zase jsi určitě takový klidnější typ, proto jsi v Itálii. Máš teda něco, co tě vyhecuje před tím startem, víš, jako ten adrenalin? Já mám takový speciální cvičení, tedy vlastně někde sám, jako v intimitě, se připravíš před tím startem, takže se vlastně nabudíš a jdeš na ten start jako lev. Vlastně jdeš fakt jako hodně agresivní. A... Jakože máš hlad a jedeš, jdeš lovit. No. Jo. No, tak to je krásný, to celá Tour de France, to je parta lvů, že jo? A mimo jiný ty si neříkal, že to je jeden ze snů, že jo? Určitě, no. Asi, že to je to nejvíc. Těším se na tebe v Tour de France moc. A Luboši, máš nějaký produkt nebo nějaký doplněk, co používáš třeba, co je takový tvoje know-how? Jak se lidově se řekne, na co jedeš, že jo? Yes. S tím jsi spokojený třeba? Já jsem jen sportovní kariéry zkoušel řadu produktů tady v zahraničí u nás. A v poslední době jsem mě hodně osvědčil vlastně recovery, protože tam cítím, že to je dobrá věc, která prostě je přírodní, používá to i třeba můj syn 8letý, takže to prostě vím, že... Myslím, molekulární vodík, jo, který je pro širokou veřejnost, nejenom pro profíky. Určitě, no. Takový je prostě partnerka, když potřebuje do práce prostě biznis a víš, člověk, který je unavený, potřebuje mít fresh myšlení a tohle, tak je to super, že ten produkt vlastně můžou použít všichni. Že to není prostě o tom, jestli vrchový sportovec nebo jestli děláš v kanceláři, ale je to o tom, že ti to dá tu energii. A viděl jsi ten výsledek, promiň, viděl jsi ten výsledek, když si ho bral a nebral? Určitě, no. Takový ten pocit, jako když jsi na horách, jsi prostě v dobrým prostředí a dobrý kyslík, tak to je super. A kde jsi vlastně přišel k tomu, že jsi přišel na molekulární vodík? To doporučil kamarád a doporučení jsem to vyzkoušel a jsem s ním spokojený. Takže a jak dlouho už bereš? 4 měsíce. No, tak to už je hezký, to už jsou výsledky vidět. A vy na chválici nemůžeš. Myslím, že to budou ještě. Ještě budou, to je snad i Tour de France. Myslím, že France a určitě na závodech. Jestli se podaří teďka prostě ještě nějaký comeback, tak to určitě bude vidět. Já se na to strašně těším, Luboši, já ti moc děkuju, bylo to moc příjemný. A pozdravuju samozřejmě celou rodinu, tvoji moc všechny kamarády, ať se daří, ať ti to šlape. Děkuji. Tak díky, ahoj. Jo, díky, jasno.